Kansas je plný dobrých lidí. Já nechci být dobrý člověk. Já chci být výjimečný. Zapomněl jsi sklobouk! Já nechci umřít! Ještě jsem vůbec nic nedokázal! Od režiséra trilogie Spider-Man jsem snad ve snu. A producenta Alenky v říši divů. Jste v zemi Oz. Jsem Theodora, hodná čarodějka. Kde máte koště? O čarodějkách toho moc nevíte, že ne? Smaragdové město. Konečně jste tady. A proroctví se může naplnit. Tohle je má sestra, Evanora. Je mi ctí vám sloužit. Královský poklad země Oz bude celý váš. Ale jen když porazíte zlou čarodějku ze západu. A v čem je vlastně zlá? Ničí města. Z dětí dělá sirotky. Velký čaroděj z Kansasu čeká na váš příchod, abyste vše napravil. Já. Zemřete, zemřete! Neříkali ti havrani, že zemřeme? Již brzy. Vaše magie je jediné, co nás může zachránit. Prosím, řekněte, že umíte bojovat. Ne, ale zpívám. Chlapi, dejte si pauzu. Možná, že nejsem tak úplně čaroděj. Ano, ale to oni nevědí. Jste mocnější, než si myslí. Pomoc, prosím! Nejste ten, na kterého čekáme. Možná, že jsem. Mocný vládce Oz. V březnu 2013.